a ne jednoho záhavníka už zachránili. Prostě rozvoj koordinační schopností je klíčový pro alpské lyžaře. Petra Vlhová na trati, druhá nejrychlejší žena kola prvního, obrovský náskok už má. Fantastická závodnice, podívejte se, jak hned od startu riskuje, jak zkracuje stopu, jak se s tím nepáře, absolutně, to je něco úžasného, zatím to vychází famózně, vteřina 63 náskok. Tohle toto je útok na Mikaelu Šifrinovou, je to závod jako hrom, Petra zatím naprosto famózně. Jela s dobrou stopou tak, aby ji mohla rychlost přenést až do rovinatější pasáže a navyšuje náskok na vteřinu 81. Tuhle tuto jízdu jela Petra Vlhová zatím lépe než kole první. Opticky časováním oblouku. Ta jízda má všechno, co má mít. Vteřina 95, něco úžasného. Opět skvělá stopa, perfektní vlásenka. Perfektní rychlost si doveze do poslední brána, je to tam, 2.06. Petra Vlhová první, druhé kolo vyhrává zatím o 2 vteřiny a 6 setin. Jak odpoví Mikaela Šifrinová? Vidíte tu paralelu s mužským závodem v Altabády, když Filip Zubčík dojel do cíle. Byl ve vedení, v prvním kole byl druhý. Byl ve vedení o 2.06 a na startu byl ještě Marko Odermatt. A málo kdo věřil, že ho Marko Odermatt vůbec může porazit, byť Marko Odermatt vyhrál posledních 6 obřáků a tuším v nějakých 9 závodech nesestoupil ze stupní vítězů. Ale v 16 obřácích, možná posledních. Ale už nikdo nevěřil, nebo zase všichni jsme pochybovali, že Odermatt